Přátelé, vítám vás v Hangáru 19, v Bebelském rodinném a komunitním centru při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s mnohonásobným reprezentantem České republiky v badmintonu, Petrem Koukalem. Dobrý den. Dobrý den, Martine. Vy jste hrál badminton. A teď se vás zeptám, já jsem vždycky v dětství teda hrál badminton. Co to je? A je to to samé, nebo je to něco jiného? To je otázka. Tak začal bych u toho, že se to začne správně vyslovovat. Myslím, že to je důležitý. Můžeme udělat tady promo našemu sportu, možná i proto jsem tady. Děkuju za to. Ten sport se jmenuje správně badminton. Není tam žádné G ani jiná písmena. A ten sport vznikl velmi dávno. Je to jeden z nejstarších sportů už někdy ve 4. století v Indii, kde tomu říkali Puna. Se hrálo do takových korkových míčků, ve kterých bylo pár brk. A odtud to kolonizátoři přivezli zpátky do Evropy, do Anglie, do hrabství, který se právě jmenuje badminton. Je to název hrabství a tam to získalo potom tu moderní podobu pravidla a dneška se to už podle toho hraje. Takže správný název je badminton, je to podle hrabství v Anglii. Vy jste byl na olympiádě, jste devítinásobný mistr České republiky. Proč jste s tím sportem skončil? Přišlo mi, že už je čas. Tak jako nejenom u sportu, ale v jednu chvíli v spoustě životních věcech přijde čas, kdy už vás to třeba tolik nenaplňuje, nebo cítíte, že byste se měli věnovat něčemu jinému, co třeba dává větší smysl, nebo vás to víc láká. Mě badminton živil, bavil velkou část mého života, procestoval jsem s tím svět, zažil jsem spoustu úžasných momentů, jsem mu vděčný za mnohé, ale zároveň jsem si v jednu chvíli uvědomil, že to taky není úplně všechno, že život není jenom sport a především, nijak se za to neskrývám, i badminton u nás není příliš populární sport, to znamená, že velkou část té kariéry jsem trávil tím, že jsem si vůbec musel schánět finance a podporu tak, abych to mohl dělat na té vrcholové úrovni. Což vás v jednu chvíli začíná i limitovat časově, energicky, mentálně a potom, když máte hrát s těma nejlepšíma, kteří se soustředí jenom na to hraní, tak máte určitě, nebo já jsem cítil určitou jako nevýhodu a v jednu chvíli jsem vlastně pochopil, že už je to takový jako krysí kolečko, kdy se strašně snažím zajistit si ty podmínky a to trénování tak, abych mohl hrát s těma nejlepšíma a z toho kolečka nešlo vystoupit a měl jsem pocit, že už nemám před sebou žádný velký výsledky. Tak jsem se rozhodl, že z toho kolečka vystoupím a vrhnu se na další daleko zábavnější části života, protože vrcholový sport je moc fajn, ale je to tak trochu práce, je to pořád dokola a v jednu chvíli mi dávalo smysl z toho vystoupit a začít se věnovat jiným věcem. A já vám do toho takhle vstoupím a zeptám se, kolik času jste do toho věnoval v tom nejvyšším zápřahu? Prakticky všechen. Vlastně si nepamatuju, že bych někdy přišel domů a byl schopný vypnout a dva dny na ten sport nemyslet. Vlastně přijdete domů, myslíte na to, co jste ten den dělal, co jste mohl dělat líp, jak si ty tréninky naplánovat do dalších dní. Plánujete turnaje, kupujete si letenky, zařizujete si trénování. Vlastně tím žijete 24 hodin denně prakticky a je to velmi vysilující, ale zároveň to bez toho není možný, což si myslím, že je důležitý říct pro spoustu sportovcům, nebo možná především rodičů, kteří si představují tu kariéru svých dětí jako vrcholových sportovců. Není to pro každého, je to velká výzva, ne každému se to povede a obnáší to obrovské množství energie a úsilí na straně toho sportovce a samozřejmě i jeho okolí, protože ten život s vrcholovým sportovcem, ať už jako rodič, nebo partner, nebo kamarád, má určitý specifika, který možná si spoustu lidí neuvědomuje, když se tak rozhodne, že bude dělat vrcholový sport, ať už mladý sportovec nebo rodič svého dítěte. Vám se to ale projevilo i na zdraví. Nepochybně. Můžete nám k tomu něco říct? Nevím, jestli se na tom podepsal ten sportovní život, nebo ten řekněme stres kolem toho sportovního života, ale potkalo mě v životě poměrně zásadní onemocnění, když jsem ze dne na den z pomyslného vrcholu, když jsem se cítil jako neporazitelný a zrovna jsem se vracel z turnaje, který se mi velmi povedl
A plánoval jsem si, jak budu trénovat od pondělí zase dál, abych se posouval dál v žebříčku a reprezentoval na další olympiádě. Tak jsem skončil na operačním sále, protože jsem měl nějaký pocit, že něco není správně v mém těle. Týká se to citlivého tématu pro muže. Něco jsem si nahmatal na jednom barleti, co jsem neměl na tom druhém. Trošku jsem nevěděl, co s tím, nebolelo to, styděl jsem se o tom mluvit, nikomu jsem se moc nesvěřil ze začátku, ale potom už ano. A svěřil jsem se kamarádce, která byla praktická lékařka, a ta mě dokopala k tomu, abych si hned druhý den zašel k lékaři. A lékař mi udělal vyšetření a od nich jsem jel rovnou na operační sál s diagnozou rakovina, zhoubný nádor varlete. Takže jsem celý život úplně otočil s hůru nohama během vlastně několika hodin a nemyslím si nutně, že to bylo následkem toho, co jsem pro ten sport obětoval a co všechno s tím bylo spojené, ale určitě to byl, nepochybuji, že to byl následek života, který jsem žil do té doby, ať už fyzicky, psychicky, mentálně. A poměrně výrazně to poznamenalo samozřejmě osobní život, rodinný život, sportovní kariéru a prakticky všechno. Všechno bylo jinak. Vám bylo 24 v tu dobu. 24 to je opravdu mladý věk, vrchol kariéry. A jak se to projevilo v tom vašem životě? Co jste změnilo? Co jste změnil vy? No tak především začnete vnímat, že nemocní nejsou jenom starý lidi nebo někdo, kdo nežije zdravě. Já jsem si představoval tehdy slovo rakovina, nádor, onkologie pro mě byly prakticky cizí slova, které jsem znal z filmu nebo z nějakých příběhů, díky bohu ne z rodiny, ale od přátel. A tak trochu jsem to měl spojený s věkem nebo s nějakým nezdravým životním stylem. Myslel jsem si, že to prostě má nějaké spojitosti, což nepochybně má v nějaký fázi, ale neuměl jsem si představit, že já jako vrcholový sportovec, který žije zdravě, nekouří, nepije, nemáme žádnou onkologickou zátěž v rodině z minulosti, takže bych takovýhle onemocnění vůbec mě někdy mohlo potkat. Vůbec jsem tomu nerozuměl, takže vlastně první byl takový ten šok, jednak z toho strachu o život. Ale taky z toho uvědomění, že tady vlastně jako nemusíme být dostale, že se může stát spoustu věcí, nejenom, že nás něco může trefit na přechodu, ale že se prostě to tělo má nějaké svoje pravidla, které možná jim nemusíme rozumět. A pamatuju si to, ten pocit byl jako obrovský šok, jak je to vlastně možný. Trochu možná nějaký pocit jako nespravedlnosti, proč já, mladý, nevím. Bylo to zvláštní, ale zároveň moc nebylo prostoru o těch věcech přemýšlet, to bylo až následně, protože to nabralo tak rychlej spád, díky bohu dneska, že vlastně než jsem se z toho šoku zpamatoval, tak už jsem byl na operaci a po operaci a už vlastně jsem měl nějaký výsledky, že to teda nebylo úplně dobrý, ale zároveň, že jsem díky bohu přišel včas a že to nejspíš dopadne dobře v tom smyslu, že přežiju. A pak samozřejmě přijdou takový pocit, jako teda proč, člověk se ptá. A jak je to možný, čím jsem si to jako udělal nebo zasloužil, něco jsem špatně jet, nebo jsem měl moc, pak ten člověk přijde spíš z toho fyzického projevu nebo z těch pocitů kolem svý jako fyzično na to duševno, mentálno, psychično. Možná jsem se moc stresoval, možná jsem se ne vždycky úplně správně choval k jiným lidem, možná jsem neměl úplně zdravý vztah s partnerkama, možná. Takže to tak jako prosívá a přemýšlí si o tom a z toho dělá různý jako úsudky a změny. A ten konečný výsledek? A konečný výsledek je ten velký rozdíl v tom, že i díky našemu rozhovoru dneska odsud budu odjíždět a vím, že už jako nebudu nikam spěchat a že mě nerozhodí něco na silnici nebo nějaký e-mail špatný nebo pracovní věc, protože si to člověk častěji připomíná. Mě pomůže vždycky, když jedu kolem Karláku a vidím tam tu tlačičkovanou budovu, kde jsem ležel a kde jsem opravdu zažil jako nehezký věci. Ten rozdíl mezi mnou předtím a potom je to, že si myslím, že si spoustu věcí dokážu uvědomit dřív, než bych si je býval uvědomoval třeba tehdy. A vy jste se byl schopen vrátit? Byl jste schopen sportovat a i vyhrávat? Už to tak vypadá. Ano. Jakou energii to stálo a jak byl těžký ten proces? Pamatuju si z toho období, že jednak teda doktoři mi říkali, dobrý, přežiješ, bude to dobrý, s vrcholovým sportem už moc nepočítej, protože chemoterapie, protože zákrok a tak dále. Tak to se rozpustilo, já jsem věřil, že když to zvládli jiní sportovci, všichni známe příběh Lance Armstronga, tehdy to bylo ještě jako neposkvrněný tou jeho dopingovou aférou, ale tak jsem si jako o tom začal číst už v té nemocnici, jako v jakém stádiu to bylo a věřil jsem, že možná ty lékaři můžou přesvědčit o tom, že třeba nemají úplně pravdu, tak to byla i taková motivace.
Ale často ke mně tehdy ještě se dostávali jako hlasy, mluvil jsem s lidmi, všichni hrozně honorovali to, jak jsem se s tím vyrovnal, jak jsem to zvládnul a začal sportovat, takže jsem hrdina. Já jsem to takhle nikdy necítil, myslím si, že to je přirozená vlastnost každého z nás, každý buňky v těle, že já to přirovnávám k tomu, že vás někdo bude držet pod vodou, sám se taky neutopíte. To tělo přirozeně chce žít, chce fungovat a nemusel jsem v sobě hledat žádnou jako vnitřní sílu, jak to všechno přežít, přišlo to všechno samo. Prostě mi to přišlo přirozený bojovat a že to nakonec dopadlo, takže jsem se vrátil, začal sportovat znova, povedly se mi další dvě olympiády. Myslím si, že by se to povedlo spoustě jiným lidem v mý kůži, není to žádný hrdinství, je to prostě přirozená vlastnost člověka, který do té doby žil takovým životem, jaký žil. No ale vy jste byl potom schopen i pomáhat dalším, třeba teď znám projekt STK pro chlapy, co to vlastně je? No je to vlastně jeden z následků toho celého příběhu, toho onemocnění a toho, co se dělo kolem, protože si pamatuju dneška, jsem ležel v té nemocnici a vlastně jsem si neuvědomoval, že by někdo mi někdy řekl ve svém okolí, v médiích, ve škole, rodina, že se mě můžou týkat i takovýhle závažný zdravotní problémy. Začal jsem si o tom číst, zjistil jsem, že tohle zrovna onemocnění postihuje často mladý muže v perfektní kondici a říkal jsem si, jak je možný, že o tom nikdo neví. Tehdy bylo velmi populární rakovina prsou a už se mluvilo o těch, především o těch ženských záležitostech, se mluvilo velmi hodně a otevřeně. A vlastně, když jste si vyhledal nějaké informace o mužích a jejich, tak vlastně ten internet byl jako relativně prázdný. Tak jsme se tehdy rozhodli, že bychom to mohli změnit. Mě k tomu přiměl hlavně fakt, že jsem o tom mimo nemocnici se něco napsalo. Když jsem ležel v té nemocnici, tak ten sport byl malý, moje výsledky byly velmi malý, ale o tom, že ležím v nemocnici, tak to najednou ty média začalo zajímat. To byla taky zajímavá zkušenost. A já jsem o tom mluvil tak, co se všechno stalo. Za nic jsem se nestyděl, řekl jsem ten příběh velmi ve zkratce. A asi za 3 dny potom, co se to zveřejnilo, tak se mi ozval nějaký pán, respektive jeho paní. Že moc děkuji za to sdílení, že teprve můj příběh donutil jejího manžela, partnera, už si nepamatuju, dojít si k lékaři, protože měl podobné příznaky už dlouho a podceňoval to. A vlastně mi psala, že mi děkuje, protože on už je taky po operaci a že naštěstí asi snad přišel taky včas. A to byl úžasný pocit, tý nemocnici člověk najednou nemá to sportování, trénování, žádnou energii v sobě, jenom tam leží. A někdo mi vlastně napsal, že jsem možná někomu zachránil život. To byl jako nový pocit, daleko lepší než všechny sportovní euforie. Tak jsem si říkal, jeden jako rozhovor může někomu takhle pomoct, tak pojďme o tom mluvit víc. Takže jsem se těm rozhovorům přestal bránit a z toho postupně vznikl nadační fond, respektive ten projekt. My jsme hledali jméno tak, aby to ty lidi nestrašilo, protože už takhle to téma mužského zdraví, nedej bože, urologických problémů je velmi citlivý. Máme to nějak v sobě historicky, že se stydíme, když nám něco je, nedej bože. Když nejsme v této oblasti plně funkční jakýmkoliv způsobem, tak jsme hledali tak dlouho, až jsme našli snad dobře STK pro chlapy název, protože i když každý chlap se stará o auto, někdo víc, někdo méně, ale i když nám vlastně jezdí dobře, tak s ním musíme vždycky jít na tu technickou kontrolu. A já jsem vlastně se snažil to připodobnit k tomu tělu, že i když se cítíme zdravě, i když nám nic není, bylo by fajn chodit na ty preventivní zdravotní prohlídky, protože člověk nikdy neví. Můžete si to ověřit na mém příběhu. A proto nabízím tenhle projekt přečtení. A teď vás zastavím. Já mám taky jedno tělo. Poraďte mi, řekněte mi, co všechno by se mohlo u mě analyzovat, abych si mohl být jistý, že můžu to STKčko vzít a vyjet. To je otázka na lékaře. Naše zkušenost a ten feedback, který za ty roky, protože už to je skutečně skoro 10 let, tak je taková, že pravidlo číslo 1, nepodceňovat jakýkoliv příznaky, což v tom my chlapi jsme perfektní. Radši 2x zbytečně, než jednou pozdě, s čímkoliv. Bolí nás zub, všichni se bojíme toho, jak to jednou bude bolet, ale to samé se může týkat jakýkoliv bolesti nebo nejistoty v těle. A to B si myslím, že by to měly být pravidelné preventivní prohlídky u praktického lékaře, který by vás případně měl na něco, co není v pořádku, upozornit, ať je to krevní tlak, cukr, spoustu jiných věcí, on by správně by vám měl udělat i nějakou jako prohlídku nebo vás aspoň doporučit, jak se máte kontrolovat třeba dole, protože třeba na tu rakovinu varlat nebo na ten nádorový onemocnění můžeme my chlapi přijít, tak je to skutečně pohmatem, se to dá poznat.
Takže jsme od té doby třeba vyvinuli s kamarády i aplikaci, která se jmenuje Hlídač koulí. Můžete si ji všichni stáhnout, můžete si ji stáhnout i vy, která vás jednou za čas upozorní, protože byste si měl udělat to samovyšetření, může ho dělat vaše partnerka, manželka. A je to vlastně takovou, jako vždycky se snažíme trošku vtipnou formou edukovat o tom, že je potřeba tyhle věci řešit a neschovávat se za nic, protože mě skutečně možná ten, jako, zachránilo život to, že jsem to řekl té správné osobě, kamarádce, která mě dokopala k tomu, abych si k tomu lékaři došel. Protože mě se hrozně líbila, já jsem s ní chtěl jít na kafe a ona mi řekla, že na to kafe půjde jenom tehdy, když jí donesu ten papír od toho urologa. Možná, kdybych to řekl někomu jinému, tak jsem do dneška nikam nešel a měl bych daleko zásadnější problém. Díky za to, že o tom můžeme mluvit i dneska tady. V Belský hale je aktuálně možnost si zahrát spoustu sportů, včetně toho vašeho. No to je úplně skvělý. My jsme za to hrozně vděční, protože na téhle straně Prahy toho zatím tolik nebylo. A já jsem už jako předseda svazu, jako ještě tehdy aktivní hráč, i dneska jako skromný promotér toho sportu, tak jsem vděčný a rád za každou novou halu, za každý kurt, protože když já jsem se mýmu sportu badmintonu věnoval aktivně, tak bylo velmi těžké vůbec někde sehnat prostor na trénování, pravidelný, na to, že třeba ve večerních hodinách, vždycky jsme hráli v halách, kde se střídalo mnoho sportů. Během té mé kariéry se podařil ten badminton tady rozjet, takže už je spoustu badmintonových arén, heren, kde jsou pouze kurty na badminton, což je skvělý. A my jsme hrozně rádi, že i ve Kbylích se dneska už dá hrát badminton pravidelně v nádherný městský hale. A doufáme, že si tady najde spoustu fanoušků nejenom z řad potenciálních třeba závodních hráčů, dětí, dorostenců, ale badminton my vždycky říkáme, že to je skutečně sport pro všechny. Zahraje si ho každý, každý ho někdy hrál, možná na chatě přes vrata nebo na pláži, ale zkusit si ho v té hale a přes tu síť a na ty naše pravidla, tak je pro každýho zážitek a doufám, že to tak bude i tady ve Kbylích. Od září, jestli se nepletu, jsou připravené kurzy, budete jeden z trenérů? Určitě nebudu jeden z pravidelných trenérů, ale určitě se tam rád přejdu často podívat, protože jsem byl jeden z té party tady díky vaší kbelské komunitě, který jsme to tady rozjeli, měli jsme jaký exibiční akce a už teď se tady ustanovil klub, který se jmenuje Meteor Praha, badmintonový klub Meteor, který ve spojení s městskou částí a především díky spolupráci úžasných se základní školou, tak nabízí, dělá nábor a má pravidelný už hodiny od 2 do 4 úterý a čtvrtek právě v nádherný městský hale. A věříme, že časem toho badmintonu tady bude ještě víc, nejenom ten oddílový, klubový, který je pro všechny, kdo si to chtějí vyzkoušet, ale věříme, že i, my tomu říkáme, hobby badminton, komerční badminton, kdy si budou moc kurty pronajmout jakýkoliv zájemci o to si ten sport vyzkoušet. Když jsem rodič dítěte, na co bych se mohl soustředit, abych zjistil, jestli má opravdu na to talent? Se vší pokorou si myslím, že to dokáže poznat velmi málo lidí v České republice, jestli má dítě talent na badminton. Na co lákáme my, není to, že z dítěte uděláme vrcholového badmintonistu, málo kdo potom taky touží, co si budeme povídat. My lákáme na badminton především, protože to je univerzální, skvělý sport jako příprava pro jakýkoliv jiný sporty, protože je velmi náročný na koordinaci, dynamiku, obratnost, rychlost, vytrvalost, ale zároveň je to hra. Myslím si, že to důležité slovo je hra, protože hrajete jeden na jednoho nebo dva na dva. Není to výkon, že někam běžíte nebo někam házíte, ale je to prostě krásná hravá záležitost, během který můžete rozvíjet i kreativitu, si u toho sranda, je to prostě jako sport pro každého a komu se zalíbí natolik, že se mu chce věnovat závodně. Myslím si, že ten talent ani není tak podstatný, jako to, že se mu to bude líbit a bude ho to bavit a od toho ostatního jsou tady trenéři, kteří ho to naučí, ale určitě je výhodou, když člověk umí nějaký raketový sport, když se k tomu umí trochu postavit, má odhad vzdálenosti, ale jsou to všechno věci, to jsme viděli i během těch exibičních tady záležitostí, když jsme tam pozvali právě děti ze škol a z družin. Přišli, viděli ten sport poprvé a některým to šlo úplně úžasně, některým třeba ze začátku tolik ne, ale po chvíli byli schopní už mezi sebou hrát. Je to sport skutečně pro všechny a i když ho nikdo nikdy nehrál a neumí, tak si u něj skvěle zasportuje, spotí se, což si myslím, že spoustu sportů, když je hrajete poprvé, tak nabídnout nemůže. To byly krásné slova na závěr. Já děkuju Petru Koukalovi nejenom za to, že přišel, nejenom za to, že se stará o naše zdraví, nejenom za to, že v tuhle chvíli nám tady pomohl rozjet nádherný sport ve Kbylích,
ale hlavně za to, že jsi se mnou tak hezky popovídal, protože pro mě to bylo inspirující. Děkuju. Já moc krát děkuju za pozvání. Moc díky.